tam začal pařit, nevíš? Jak jsi to natáčel? No, jak jsem to natáčel, začal tam pařit úplně. A prej, pak skončil. To na Facebooku. A to ani nejsem achcový, vole. A my říkáme to na Facebooku. To je čurák, to smaže rychle, vole. To jsi málo odpliv, Grcku? no, čo? Jak s kufrem Grcku? Tak se ale musí někdo vyblít, vole. Mám to hodí. Mám to hodí nebo co? Hej, Tak co bude? si nic. Já ty vole nemám takhle velkou baterku. Tak nic, tak slez. Počkejte, já Tak jo. jdu do první řady na tohleto. Už na balkon. Stejně myslíme za láhodu, vole. Tak se mě můžeš nějak chytit jak klíště třeba, jestli chceš. To musíš nakousnout. Dělám na tom. Dělám na to. Ty vole, to jsou krásné. Ale zase mi nesmí zablokovat nohy, vole, abys mi si nedal na držku, vole. Co skočíme? Hajíčko ne. Co? Já s tebou skočím hajíčkom. Ne, popolej se, ty kokote. Tak co skočíme? Kufrujem to. Ty vole, díky, já jsem z té rozrazil prdel včera. Tak jsem o mě nějak opřijistil. Ale to jsou gilbe. Pust se, vole. A ty to A natáčíš? ty se držíš nohama, ty demente. Píču. Tak počkej, A tak až já dám nohy k tobě, tak ty skočíš. Tak tě chci nejdřív zkusit vzít, jako jestli tě udržím třeba, že bych vymyslel nějaký skok ještě lepší. Tak dělej. Oveň mě nohama, jednou, druhou, no hej. Ty píčo. Hej. Ty vole. Tak dělej, Ty vole, si dáme na záda, vole. To budou moje záda, vole. přesně, vole, to mě je to Tak jedno. dělej. Tak dej tu druhou, já se odrazím. Tak co mám skočit, ty koko? Ne, hlavně ne, vajíčko, vole. A tak to tam nějak stečí, že Jenom staví. to tam skoč, vole, už. A ty mi skočíš na chrbát, ty koko. Myslím, že Já už dokáže stejně to má asi dobrou show. Dělej. A jak Ještě to má nemusíme být skočit středem teda, já pozadu. nevím, já jsem nikdy s To nikým je. neskákal takhle.